Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Zemřel Karel Schwarzenberg, někdejší ministr zahraničí, předseda TOP 09 a taky kandidát na prezidenta. Bylo mu 85 let. On byl opravdu státník se vším, co k tomu patří. Byl to také přítel a morální vzor. Byl Evropan a zároveň vlastenec. To se vůbec nevylučuje a on to prokazoval. Schwarzenberg teď na konci října získal nejvyšší státní vyznamenání, Řád bílého lva, za zásluhy o stát v oblasti politiky. Muž, který dlouhá léta sloužil a pomáhal lidem i své vlasti. Karel Schwarzenberg, kníže i hospodský. Středoevropan, kterých Česko mnoho nemá. Velký člověk, velký politik. Proto mu náleží i velká vzpomínka. Poprosil jsem o ní Erika Taberiho, šéfredaktora týdeníku Respekt. Dnes je pondělí 13. listopadu. Riku, dobrý den, vítejte ve Vinohradské 12. Dobrý den. Když jste do Respektu psal vzpomínku na Karla Schwarzenberga, doprovodil jste ji poděkováním a slovy velký člověk odchází, tak v čem všem byl Karel Schwarzenberg velký? Já myslím, že těch aspektů je opravdu hodně. Asi největší, co můžeme jakoby říct, nebo kdybychom to měli nějakým způsobem shrnout, tak je to v tom, co pro českou společnost vlastně celý život dělal. A to, jak před tím rokem 89, jeho činnost v té době přeci jenom trochu méně známá pro širší společnost, tak i po roce 89 a tím, že té zemi sloužil tak dlouho, zároveň to byl člověk velkého intelektu, schopnosti účastnit se té veřejné debaty a ve velké většině s určitou noblesou, tak zanechal mnohem větší stopu než velká část těch politiků, kteří ten náš prostor tady po tom roce 89 formovali. Já myslím, že tam je opravdu spousta dílků, které tu jako velikost vytvářejí. Rozhodně tam řadím i smysl pro humor, který je podle mě důležitý a v tom veřejném prostoru není úplně jakoby častý, ale i právě ta schopnost propojovat v těch úvahách naše místo v Evropě a roli občanské společnosti a tak dále. Ale i ten příběh té jeho rodiny, to znamená šlechtický rod, který měl být vlastně téměř vymazán z těch našich dějin během komunismu. A on vlastně ukázal, a myslím si, že to byl i jedno z jeho přání, ukázat, že ta jejich služba té naší společnosti tady byla po dlouhou dobu a on vlastně do ní jenom přidal jednu kapitolu. Takže to bych řekl, že byla součást toho jeho příběhu a i toho odkazu. Československo opustil tehdy 11-letý Karel Schwarzenberg v roce 1948, kdy komunisté jeho rodině vlastně znárodnili, co mohli. Jak to, že na svou vlast nezanevřel a vrátil se do ní? Tohle je vlastně strašně zajímavá otázka. Já myslím, že to je součástí i toho, jak byl vychováván a k čemu byl veden. To nebyl nacionalismus. Bacha na to. To bylo vlastenectví. Člověk je povinný sloužit vlasti. A myslím si, že i přeci jenom to, že on jako dítě si vytvořil silný vztah k tomu místu, kde vyrůstal, a to znamená i k naší zemi, a vždycky vlastně vzpomínal, že to v něm zůstalo. On vyprávěl ten moment, kdy mu jeho matka vyprávěla. To bylo koncem léta, 47. Ať se připraví na to, že zřejmě to všechno, co tam kolem sebe miluje a má rád, tak brzy budou muset opustit. Všechno, co teď máme, ztratíme a asi budeme muset odejít ze země. Což se potom stalo. Bohu díky mi to řekl. Ten moment možná stvrdil tu jeho ochotu pomáhat té české společnosti, mimochodem pomáhat i všem uprchlíkům. On vlastně pomáhal i před rokem 89 lidem, kteří byli bez domova, protože opouštěli své domoviny z nějakých politických či jiných důvodů. A tohle to všechno vlastně hrálo potom nějakou roli i v těch jeho úvahách, jak pomáhat té československé společnosti, tehdy ještě československé společnosti, a proč se do toho zapojoval. Takže ten jeho cit, vlastně i když jste se s ním bavili mezi čtyřma očima nebo v nějakém užším kruhu, tak ten byl vždycky silně patrný. To byl takový ten druh vlastenectví, se kterým se
zas tak moc v tom veřejném prostoru nesetkáváte, to znamená, že to nejsou taková ta silácká slova, která často jsou namířená proti někomu, ale naopak opravdu čistá láska k té zemi, k jejímu příběhu, k jejím dějinám a lidem, kteří tady žijí. Já jsem se vždycky chtěl vrátit zpátky. No a podařilo se. A nevíte, jaké je to radost. Když se může být zase doma. To nikdo, kdo nebyl dlouho venku, neví, o co jde. V revolučním roce 89 se objevoval už po boku Václava Havla. Karel Schwarzenberg té doby byl předsedou Mezinárodního helsinského výboru pro lidská práva, patřil do Havlova týmu zahraničních poradců. Po mně nejšťastnější den mýho života byl 20. prosinec 89, když byl zvolen Václav Havel. A teď už je to na beton. Teď jsme opravdu svobodní. Vy jste zmiňoval tu službu lidem, tu pomoc lidem. Bylo to právě to, co spojovalo Schwarzenberga s Havlem? Já myslím, že rozhodně, že ta představa, tady je něco, co nás převyšuje a čemu my máme sloužit, to znamená, nejde o náš nějaký osobní prospěch, nějaký moment, který si máme užít, že jsme u moci nebo máme nějaký jiný vliv, ale že ta společnost a ideály je něco, co nás jako převyšuje. Myslím si, že i tady v tomto ohledu přeci jenom hrálo roli ten jeho rod, to znamená, když víte, co dělal váš předek před 50, 100, 150, 200, 300, 350 lety, tak přeci jenom trochu víte, odkud kam jdete a jakou roli můžete hrát a mimochodem i třeba špatnou roli, samozřejmě, jako každý si potom vybírá to své místo. A já vlastně vždycky, když jsem ho vnímal v tom veřejném prostoru nebo i v tom soukromém prostoru, tak právě ta služba a ten pocit té odpovědnosti určité společnosti tam byl, ale zároveň s takovou zvláštní jako lehkostí, bez příliš velkého patosu, vlastně taková jakoby přirozená služba. Já jsem tady, mám nějakou roli, můžu pomoct, tak já pomůžu. On na Hradě potom s Václavem Havlem i sloužil lidem, byl Havlovým kancléřem asi 2 roky. Poté se věnoval v 90. letech především správě schwarzenbergských pozemků. Připomeňme totiž, že on byl kníže krumlovský, vévoda ze Schwarzenbergu a tak dále. Vystupoval i jako aristokrat, nebo si z toho uměl udělat svým způsobem i srandu? Vy jste říkal, že humor byl součástí jeho života. No to i v tomto ohledu ano, vlastně často říkal, že on není žádný kníže, že je lesník, nebo často rád říkal, že je hospodský. Takže on spíš to jakoby schazoval, uvědomoval si samozřejmě tu roli jakoby dědice a pečovatele o ten majetek, byť zároveň třeba velkou část toho majetku ani neusiloval, jako nepouštěl se do nějakých úplně marných bitev, což myslím, že také ukazovalo nějaký vztah, jeho vztah k té české společnosti. Ale on opravdu tu nadsázku vnímal i vůči sobě samému, uměl si ze sebe dělat legraci a právě to, že zdůrazňoval, že hospodský, to myslím, že dobře ukazuje. On v 90. letech se spojili i profesní životy. Vaše totiž on koupil respekt. Potkávali jste se? My jsme se potkávali, vlastně já, když jsem přišel do Respektu, tak to myslím, že byl rok majitelem. Já jsem, jako vlastně ta redakce, notabene jako ti v uvozovkách řadoví redaktoři, se s ním pochopitelně nevídali tak často. Ono to bylo spíš tak, že jednou za čas byla nějaké jakoby společenské setkání, kde si ta redakce jako povídala o tom, co se děje. Většinou to bylo opravdu tak, že ty debaty byly o Evropě nebo o nějakých velkých událostech. Samozřejmě jako všichni vnímali, že je tam přítomen člověk, který má velký rozhled, zkušenosti a spoustu kontaktů, takže ty debaty se vedly v tomto ohledu. Nebylo to úplně pravidelné, samozřejmě on měl spoustu svých aktivit a ta redakce žila svým životem, ale ta setkávání tu a tam byla vždycky jako mimořádně příjemná a i tady vlastně velice obyčejná. To nebylo víceméně jako setkání majitele s redakcí, to bylo setkání blízkých lidí, kteří si měli o čem povídat. Po několika letech se k těm jeho aktivitám zase vrátila politická činnost. Stal se senátorem, pak dokonce i 2x ministrem zahraničí. Po druhé, to už to bylo za TOP 09, totiž novou stranu, kterou založil s bývalým lidovcem Miroslavem Kalouskem. Řekněte, jaké jméno podle vás Schwarzenberg udělal Česku v zahraničí?
patřil k těm výjimečným osobnostem, které nám strašně moc pomáhaly, pochopitelně zejména i v té porevoluční době, nebo řekněme i v těch jako 90. letech. Já jsem to sám viděl jako několikrát na vlastní oči, třeba na nějakých konferencích, kde on, jakmile byl v místnosti, tak se k němu obracela spousta lidí, diplomatů a státníků, se kterými se znal osobně. A pochopitelně v tom světě velké politiky ty osobní kontakty hrají obrovskou roli. A tím spíše, když jste ze země, která není tak velká. Česko mělo samozřejmě, nejdřív Československo, a pak Česko mělo štěstí, že mělo Václava Havla, který podobně pomáhal vlastně zvyšovat velikost naší republiky, a podobně to bylo u Karla Schwarzenberga. Takže ten jeho kredit a ty kontakty, zejména v té zahraniční politice, sehrávaly opravdu velkou roli a naší zemi pomáhaly. Svět je popojený a my se musíme této výzvě postavit. Samozřejmě k tomu máme spojence, ať je to na jedné straně spojenectví NATO, kde se snažíme prohlubovat spolupráci, kde se snažíme, aby transatlantické vazby byly zpevněny, nebo v Evropské unii. On říkal, já jsem středoevropán, z Rakouska tuším teď zaznívá, že Evropa bude bez Karla Schwarzenberga chudší, máte taky ten dojem? Neboť jsme členy Evropské unie. Nejde o Evropské unie a my, nebož my Evropská unie. Děkuji mnohokrát. Mám, protože vlastně nejenom, že to byla jako výjimečná osobnost, ale i ten jeho příběh byl vlastně pro náš region důležitý a něčím typický. Hmm. To znamená, vyrůstal v naší zemi, vlastně v bohaté rodině, pak byl vyhnán, nějakou chvíli žili v poměrně chudších podmínkách a pak se zapojil vlastně do té rakouské společnosti, pak se zase vracel k nám a potom propojoval ten náš středoevropský prostor. Já myslím, že my těch lidí, kteří mají takovouhle schopnost kontakty, ochotu i tu energii vůbec se do toho pouštět, zas tak moc nemáme. Takže on nám bude chybět, protože to byl takový ten propojovatel, který, když se někdo v Rakousku o nás mluvil trochu jako s nějakým přehlíživým způsobem, tak on ho uzemnil a jemu opravdu nikdo nemohl v Rakousku říct, že to je nějaký jako bezvýznamný chlapík z Česka. A platilo to i naopak. To znamená, on uměl překračovat ty hranice, ať už skutečné nebo pomyslné, a takových lidí opravdu moc není. On samozřejmě měl nějaké limity i v tom, třeba když byl šéfem té české diplomacie, protože koukal hodně vysoko, tak někdy jako nevěnoval takovou pozornost třeba správě toho úřadu, abych zmiňoval i nějaké prvky, které se mu úplně nedařily, takže se říkalo, že to ministerstvo zahraničí by potřebovalo trochu lepší organizaci a vedení, když on byl tím ministrem, ale velkou část toho opravdu jako kompenzoval tím, jak nás propojoval s tím okolním i širším světem. Taky sám přiznával, že žbrbla. To vím, já bohužel žbrblám. To je moje velká chyba. Že mu není prostě někdy moc rozumět. Což pro politika je, přiznejme si, trošku mínus. Budu-li zvolen, tak si najdu nějakého učitele herců, aby moje výslovnost byla lepší. To rozhodně, já mimochodem i vzhledem k tomuhle faktu a i té jeho minulosti, tak je vlastně pozoruhodné, že ta společnost ho zvolila do Senátu, pak do poslanecké sněmovny, že byl členem vlády, téměř se stal prezidentem. Já si pamatuju, ještě někdy v polovině 90. let nebo na konci 90. let se mluvilo o tom, že on nikdy nemá šanci uspět v české politice, protože to dědictví komunismu, té propagandy a ten šovinismus a tak dále, že to je prostě neumožní. A myslím si, že v tomhletom se ukázalo, že ta společnost přeci jenom se mění a posouvá a v tomto ohledu rozhodně v dobrém slova smyslu. Proč ho Češi nezvolili za prezidenta? Těch důvodů myslím, že byla celá řada. Myslím si, že on sám vlastně tu kampaň neved tak dobře, jak by bylo asi potřeba, i právě proto, že on není takový ten typický kariérní politik, ale řekl bych, že asi tehdy ještě pořád jako sehrávala roli ta totalitní propaganda, na kterou uměl Miloš Zeman a jeho tým lidí velice dobře zahrát. Jestli si pamatujete, tak oni si vlastně vymýšleli takové jakoby šílenosti téměř, že na jeho hraděch nebo těch sídlech, že se schází nacisti a že plánují vlastně jako návrat a já nevím, co všechno. Takže on jako v tomto ohledu byl vlastně obětí, ještě tehdy byl obětí toho obrazu, který o něm vytvářeli komunisté,
což dneska zase jsme o kus dál, ale pro tu starší generaci tam to bylo velice dobře vidět, zejména v těch oblastech bývalých Sudet, tak tam to sehrálo roli, protože se znova jako ti lidé báli, že třeba se někdo vrátí a zaberou ty chalupy, které dřív obývali Němci a tak dále. Takže to byl ještě takový resentiment, ale on i v té kampani sám udělal několik chyb, třeba když mluvil hodně kriticky o Edvardu Benešovi. Je to, co jsme v roce 45 spáchali, dneska bylo odsouzeno jako hrubé porušení lidských práv. Asi by tehdejší vláda, včetně prezidenta Beneše, by se odstřel v Den Hágu. Což zase se propojilo s tím obrazem, který o něm vytvářel Miloš Zeman. Pan ministr označil Eduarda Beneše za válečného zločince, který patří před Hágský tribunál. Přehrajte si zaznám! Takže tam už potom bylo jasné, že neuspěje, a Miloš Zeman byl člověk, který opravdu uměl dobře kampaně a ten populismus zvládal úplně mistrně. Já jsem jenom řekl, a to je pravda, že za obdobné činy se dneska bývalí politici či generálové z bývalé Jugoslávie nebo z Afriky dostávají právě před Mezinárodní trestní soud. To jsem řekl. Já jsem se na to chtěl ještě doptat, na tu prezidentskou volbu, totiž tehdy Karlu Schwarzenbergovi právě asi úplně nepomohlo ani to, jak dokázal být upřímným kritikem. To je vlastnost, která v dané době není úplně populární, ale myslím, že historie to za pár desítek let třeba ocení. Totiž on velmi kritizoval, jak se Čechoslováci zachovali k sudetským Němcům po válce, nazýval to českým problémem a ukázkou toho, že ne ve všech ohledech jsme i my jako česká společnost v naší historii byli svatí. Tohle bylo jako obrovské a velmi bolavé téma české politiky, zejména asi mladší generaci už to dneska přijde naprosto nepochopitelné, ale třeba když byla volební kampaň do poslanecké sněmovny v roce 2002, tak tam se téměř neřešila témata spojená s tím, jak se tady bude žít, ale řešilo se téma možného návratu sudetských Němců a co by tady zabrali, což mi přijde i zpětně úplně fascinující. Poslanecká sněmovna vyhlašovala téměř jednomyslně, že jsou Benešovy dekrety nedotknutelné, i když na ně nikdo nechtěl sahat pořád. Takže tady byla taková psychóza. Ta psychóza asi i dneska u nějaké části té společnosti ještě bude, ale samozřejmě tím, jak dorůstají ty mladší generace, které nejsou zatížené tou propagandou komunistickou, tak je to tolik nebolí. A samozřejmě jako nejde akceptovat nebo přejít to, že po té druhé světové válce prostě to naše chování k sudetským Němcům bylo neakceptovatelné. Já vždycky k tomu říkám, že Němci mají řešit svoji vinu, to nikdo jako nespochybňuje, ale my máme řešit tu svoji a ty případy, jak jsme se chovali, jak ten způsob vypadal a koho všeho jsme odsouvali, tak to je, myslím si, naprosto nepřijatelné. A je zároveň pravda to, co napsal Ferdinand Peroutka v exilu, že tím, že jsme vyhnali vlastně 3 miliony lidí a vzali jim práva, tak potom komunisti ten puč měli mnohem snazší, protože jakmile můžete vzít práva jedné skupině obyvatel, tak je můžete potom vzít i dalším. Já jsem si tady vypsal jeden citát Karla Schwarzenberga z rozhovoru s Karlem Hvíždělou. S dovolením ho odcituji. Odchodem Židů a Němců se náš pohled ohromně zúžil, už se díváme jen na vlastní pupek. Ještě před pár lety jsme se mohli dívat až na Michalovce, teď už se díváme jen do Břeclavy a to je samozřejmě další omezení. A protože s nikým nekomunikujeme, tak podle toho to u nás vypadá. Byla to schopnost právě takovéto, řekněme, až trochu laskavé kritiky, která se ale zarije pod kůži, pro kterou si ho můžou nakonec vážit i mladí lidé, kteří se s jeho, řekněme, konzervativními názory generačně rozcházejí. V tomto ohledu naprosto jednoznačně, myslím si, že my potřebujeme v tom našem veřejném prostoru lidi a budeme potřebovat i v budoucnu, kteří budou schopni nahlídnout na té temnější stránky naší společnosti, aby jsme si furt nevyprávěli jenom ty lepší příběhy, nebo že jsme pořád jenom obětí něčeho a někoho, ale že sami si umíme tu situaci pěkně stížit a že sami máme spoustu chyb a jedna z nich je přesně ta, že máme pocit tak trochu nějak
nějaké výjimečnosti a že tak trochu nikoho nepotřebujeme, že si vystačíme sami. A myslím si, že jsme dlouho tak jako doufali, že budeme mít klid, když nebudeme mít Němce, tak jsme je vyhnali, takže když nebudeme mít Slováky, tak se jich společně zbavili a my jsme vlastně pořád nespokojení, i když jsme vlastně tady už byli sami, takže to asi není to téma. A myslím si, že spíš naopak platí to, že té české společnosti v historii se většinou dařilo ve chvíli, kdy byla ochotná se s tím vnějším světem propojovat a nebála se ho, hledala spíš spojence, než by se uzavírala do nějaké svojí skořápky. A o tomhle tom Karel Schwarzenberg uměl dobře vyprávět a právě ta jeho síla, jeho hlasu byla o to silnější, že si to sám zažil, že sám pomáhal před tím rokem 89, to znamená, že to nebylo, že najednou by si něco vymyslel a ten hlas samozřejmě tímhletím byl výrazně zesílen. Život Karla Schwarzenberga byl obrovský dar pro nás všechny, protože on jej pojímal jako službu druhým a celý tak to ten život prožil, takže je to obrovská ztráta pro nás všechny. Byl výraznou osobností, výraznou postavou naší polistopadové politiky a vůbec polistopadového veřejného života. U Václava Havla nikdo neměl takový sociální kapitál a takovou autoritu v celé Evropě. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová ho označila za vzácného člověka, demokrata a bojovníka za svobodu. Myslím si, že hlavní je, že vždycky hájil ty důležité principy demokracie, svobody. Byl to vizionář, viděl v té politice dál než ostatní. Já na něj vzpomínám samozřejmě velmi osobně, protože mnoho let jsme spolupracovali, byl pro mne jako součást rodiny. Takže jak by na Karla Schwarzenberga měla česká společnost vzpomínat? Jako na muže, který se zastával lidských práv celý svůj život? Jako na muže, který vnesl noblesu do porevoluční politiky v Česku? Myslím si, že ano. Myslím si, že by se na něj mělo vzpomínat jako na člověka, který byl ochoten sloužit své zemi, společnosti, že byl ochoten pomáhat, že si všímal slabších. A i když jako mnohokrát řekl něco, s čím se nedá souhlasit nebo se mýlil, tak většinou to byly spíš nějaké drobnější aspekty jeho pohledu na svět, které třeba vyplývaly z toho, kdy se narodil a že už to byl starší člověk. Ale v té své podstatě on opravdu postavil nebo byl součástí těch pilířů, na kterých se budovala naše nezávislá a samostatná republika po roce 89 a v tomhletom opravdu pro nás všechny vykonal velkou službu. Tak já vám moc děkuju, Eriku, že jsme na Karla Schwarzenberga mohli takhle společně zavzpomínat. Také děkuju, nashledanou. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Erikem Taberim, šéfredaktorem týdeníku Respekt. Bavili jsme se o životě Karla Schwarzenberga, o jeho přínosu pro českou svobodu a demokracii. Naše další epizody najdete na známých adresách i rozhlas.cz a Můj rozhlas. Brzy jsme tu zase s novým tématem a s novým hostem. Naslyšenou zítra. Děkuji mnohokrát a uvidíme se v lepších časech.